Srpnové povodně způsobily nemalé škody nejen na bytech a domech některých našich spoluobčanů, ale přidělaly také plno starostí různým organizacím a školám. Studenti Dvořákova gymnázia a obchodní akademie jsou zatím ještě bez tělocvičny, posilovny, školní jídelny a kuchyně, knihovny a šaten. O současném stavu suterénu jsme hovořili s ředitelem školy panem Andrejem Plecháčkem. Máme pohromadě už vlastně většinu peněz na rekonstrukci suterénu, hlavně od pojišťovny Středočeského kraje, potom samozřejmě od mnoha sponzorských organizací. Tam se sešlo poměrně hodně, prostě velké příspěvky od švýcarského velvyslanectví či od hnutí Stohoška. Zítra například budeme podepisovat darovací smlouvu od kaučuku Kralupy. Takže peníze se shromažďují a de facto je ukončen i projekt. Bude vypsáno nebo je vypsáno už toto výběrové řízení a počítám, že v polovině ledna nebo na konci ledna bychom měli začít skutečnou rekonstrukci suterénu. Suterénu se samozřejmě už začalo, pochopitelně hnedka po povodních se všechno vyčistilo, to bylo mít a tak dále, ale stavební práce už také probíhají, už se pracuje na hygienickém zázemí nových tělocvičen a rekonstruovala se úplně kanalizace i tady ve vnitřku budovy, nejen ta vnější dešťová, ale i ve vnitřku budovy. K získání dalších finančních prostředků, které budou použity na opravu suterénu a zakoupení nových knih pro školní knihovnu, pořádá Společnost pro rozvoj Dvořákova gymnázia benefiční koncert. Filipe, jak vznikla myšlenka uspořádat koncert? Tak myšlenka uspořádat tento benefiční koncert vznikla přímo tady ve značené tělocvičně, kde by byl zážitek jistě velmi sugestivní, ale z důvodu kapacitních a hygienických jsme požádali kulturní Vltava o zrealizování této akce, kde nám vyšly velmi vstříc a jsme velmi vděční. Vy, kteří zpěváci a hudebníci tam vystoupí? Tak jako hlavní hvězda se představí Ivan Hlás, dále například Kalábův nižný vít a řada dalších kapel. Zazní tady skladby různých žánrů od jazzu po rock a funky, takže já myslím, že ta skladba programu je určená pro širokou veřejnost, ale zároveň samozřejmě zvu všechny absolventy gymnázia, pro které je to myslím příjemná možnost strávit příjemný večer. A ještě nám prozrať, kdy se koncert koná? Koncert se koná ve čtvrtek 9. ledna od 7 hodin večer v kulturním domě Vltava.